Dnes u Tetoura finále 15. ročníku setkání gitaristů, čili dnes to nejlepší z těch 4 soutěžních večerů a plus ještě super bombónek na závěr. Thank you.
never to stop. I look in the cold. Look at your eyes. Mamma mia, here I go in there. Mama, how can I arrest you? Mamma mia, here I go in there. Mama, how can I arrest you?
Ne, tak já vám mohu říct si zcela upřímně, že jsme si sedli vedle do restaurace, tam do té dolní části. Já jsem tedy spíš byl jako pozorovatel, ale členové poroty psali na stole na papír čárečky, která kapela se líbila jim. K tomu se přičetly hlasy, které jste dali vy do těch krabiček u chodu. A výsledek dnešního večera je, nevím, jak to nazvat, je trošku překvapivý, ale na druhé straně myslím si, že je spravedlivý. V tuto chvíli vyhlašuji certifikát pro vítěze festivalu 15. ročníku setkání gitaristů. Tento certifikát umožňuje nahrání demo snímku zadarmo ve studiu B ve Zlíně, což je jedno z nejlepších studií v republice, a současně účast na prestižním multižánrovém festivalu v Ostravě, Chaos of Ostrava. A ta kapela, která toto všechno získá, se jmenuje Apoaše. Honza. Málem jsme si kvůli vám dali vidět do držky, jo? Ale já si myslím, že to je správně, protože pokud si lidi kdyby dobré věci obsahují do držky, tak to znamená, že je ta dobrá věc, co to stojí, takže si to užijte nějak, jo. Tak já děkuji především kapele, která jako s kterou hraju, a tady v porotě a všem lidem. Díky moc. Samozřejmě je věta, která je taková už skoro klišé obligátní, za rok určitě naschledanou. Ahoj.